Televize Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Robert Jícha, Eva Novotná, Ivana Milbachová, Jana Čtvrtecká, Petr Štěpán, Policie Hamburg. Hrdinou na jeden den. Dobře, takže se píše na protokol. To jsem nevěděl. Dobře. Kolegyně se na to podívá a uvidíme. Ahoj. Franci. Uh-huh. Počítali jsme s tebou až příští týden. Hloupost. Moc vtipný. Kde jsou ostatní? Všichni už odjeli do terénu. Fakt? Myslíš, že bychom začali bez tebe? Čau. Vítej zpátky, mámo. No? Jsme rádi, že jsi zpátky. Jo, děkuju. Chyběla s nám. Od nás. Pro mě? Díky. O, ten je hezký. Ještě maličkost ode mě. Podrž mi to. Nebylo snadný tu velikost sehnat. No? No teda. Hezký. No, prohání vás ten malej, nebo to zvládáte? Kaj, ta malá. Takže Emma už týden pořád jenom spí. Ale jenom, když má ten samej dudlík. Neměli jsme taky překvapení? Jo. Hezký. Jenom je tam malej problém. Co uděláme? Znáš předpisy. Zavolám záchranku. Nenechám ho vykrvácet. No tak aspoň zavři dveře! Haló? Co je vám? Haló, slyšíte mě? Haló? Haló, slyšíte mě? Zatraceně. Zenk u telefonu. Myslím, že právě přepadli transport s penězi. Pro vývoj její osobnosti je absolutně důležitý, aby to děvče fandilo správnému klubu. Na to není nikdy příliš brzo. Já fandím HSV. Ne, fakt? Bože, jak tě to napadlo? Protože hrají líp. Na příští sezónu si dokonce koupím permanentku. Ha, to snad není pravda. No a ví o tom Filip? No jasně. Tohle to je přímo důvod k rozchodu, víš? Všem jednotkám, na Salomon Einevek došlo k přepadení. Pachatelé jsou ozbrojení, kdo je poblíž? Ah, tu máš, dej si snídaní. Petr 21-2 je na cestě. Hrůza.
No to snad ne. Haló? Právě jsem tam chtěl zaparkovat. Jo. A já byl rychlejší. Idiot jeden. No tak proč mu to neřekl? To by nepomohlo. Jako vždycky. Lukasy? Lukasy, věci do tělocviku. Vy jste volal, ano? Ano, všechno jsem viděl. Takže byli dva. Na sobě měli černý motorkářský kombinézy. A taky byli maskovaní. A měli takovou sportovní tašku, modrou. Jednu tašku? Jenom jednu, ano. Zdravím, dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Jsou uvnitř, jo. Zdravím, kolego. A kam potom utekli? Běželi tamhle tím směrem a pak zahnuli doprava do parku. Takže to prosím počkejte kvůli výpovědi, ano? Ano, počkám. Záchranku už je tady. Je to hrůza. Henningu, pojď. Budete v pořádku. Henningu, pojď. Jo, pojďte. Tak jo, my jedem, jo? Páni, táto. Ty sem nechoď, nechoď sem. Haló? Haló? Haló, slyšíte? Pozor. Běžte zpátky. Kdo jste? Behrens, Daniel Behrens. Z ničeho nic do mě vrazil. Viděl jste toho druhého muže? Ne. Michele, tady, Petr 21. Haló, Michele, slyšíte? Slyšíte mě? Jednoho pachatele máme, je v bezvědomí. Vůbec se potřebujeme neprobíjá. Sanitku a to rychle. Jel jsem zrovna k zubaři a protože je to po cestě, vzal jsem syna, že ho vyhodím u školy. Rozumím, jmenuje se Lukas. Jak říkám, najednou se tu objevil, vrazil do mě a pak... Pak jsem ho srazil k zemi. Vy jste ho srazil k zemi? Jo. Bezva. Ne, bezva, lehkomyslné. Ten muž měl zbraň, vy jste to neviděl? Ale jo, jasně. No, žádné doklady, ani sportovní taška. Tak ty peníze má ten druhý. A vy jste určitě nikoho dalšího neviděl? Nikoho dalšího v černé motorkářské kombinéze? Ale já jsem viděl motorku. Jakou motorku? No, černou. Odjížděla hrozně rychle. Aha, a kam odjížděla? A viděl jsi ještě něco jiného? Ne, můžu už jít do školy? Jistě, máme tě tam zavést? Ne, není to daleko. Petr 21-2 volá Michela, příjem. Michel, slyší. Druhý pachatel je stále na útěku. Má na sobě černou motorkářskou kombinézu a jede teď pravděpodobně dobrý. Na černé motorce směrem ven z města. Jaký je tlak? Typ a poznávací. Ano, 120-80. Kolegové, můžete nám pomoct? Jenom tady ten malý kousek. Do sanitky. Jasně. Tak, na tři. Raz, dva, tři. Co je s ním? No, asi mozkolebeční trauma. Pane bože, co ho porazilo? Tamhle ten. Fakt? Spíš bych to typoval na tramvaj. Do nemocnice u Lada. Dobře, kolegové, pojedou za vámi. Haló, jeďte za nimi, jo? Dobře. Přežije to, ne? No, to pevně doufám. Musela to být pěkná rána, co? Tak děkuju, vole. Henningu, máš chvilku? Jo. Ta motorka, co byla na místě činu, je hlášena jako kradená.
To by taky bylo moc snadné. A k tomu ještě jedna věc. Kradená je i ta helma. Zřejmě, aby mohl rovnou odjet. Jasně. Proč by ji jinak kradl? Přesně tak. Co to tam vyvádí? Tak se dává snad interview nebo co? Prostě jsem si řekl, že ho zkusím zadržet a taky se mi nepodařilo. Pane Berenci! Tak to jste hrdina. No, hrdina bych zrovna neřekl. Vůbec rádi bychom, abyste to řekl nejdřív nám, ano? Takže prosím, jděte. Rád. Nejlepší bude, když s námi pojedete na stanici a sepíšeme výpověď, ano? Ano, jistě. Franci, tak pojď. Zdravím. Podezření na mozkolebeční trauma. Má anizokory a zpočátku nebyl komunikativní, jinak žádná viditelná zranění. Krvní oběh je poměrně stabilní. Ode mě dostal anestetikum, fentanyl a dormikum. Všechno je tam napsáno. Uděláme hned tomografii. Už nás tam můžete ohlásit, ale předtím ho ještě prohlédnu. Hmm. Jak se to stalo? Řekněme, že narazil na nepravého. Nešlo by to trochu upřesnit? Máte? Raz, dva, tři, zvednout! Neurologa! Bradykardie, pravděpodobně nitrolevní tlak. 0,5 atropinu. Tady je ten atropin. Tu máš. Po tom druhém pachateli zatím ani stopy. A vycházíme z toho, že ty peníze má on. A kolik to je? 450 tisíc eur. Páni. Jako první vyslechněte ty dva muže z ochranky, leží v nemocnici u Labbe. Nechte si to přepadení podrobně vylíčit. Všechno, co o těch pachatelích řeknou, může být důležité. A co ta zbraň? Je to Colt Government. Technici se snaží zjistit její původ, ale to může trvat. Tak pojďte, prosím. Tudy. A pořád rovně k psacímu stolu, tam se posaďte, ano? Vole, pohlídáš ho? Jasně. Víme něco o tom zraněném pachateli? Ještě vůbec nic, doufáme, že ho brzy budeme moct vyslechnout. Volali jsme do nemocnice. Budu ho operovat, Jasmína dá vědět, až k němu budeme moct. Myslela jsem, že dostal jenom ránu pěstí. To jo, ale asi byla pořádná. Ale mohlo to taky dopadnout jinak. Pravděpodobně chtěl bránit syna, byl asi někde poblíž. První palcové titulky z internetu. Dnešní hrdina. Srdnatý občan zahambil na celé čáře hamburskou policii. Nic proti srdnatým občanům, ale ať se nám tisk laskavě neplete do našeho vyšetřování. My jdem do nemocnice. Kai? Naschle. Jak daleko byl od vás, když jste si ho poprvé všiml? 10, možná 12 metrů. Fajn, a byl určitě sám. Přemýšlejte ještě. Takže váš syn viděl někoho odjíždět na motorce. Byl tam někdo v černé kombinéze? Myslím třeba někdo na druhé straně ulice. Viděl jste vůbec někoho, koho byste mohl popsat? Všímal jsem si jen toho muže s pistolí. Jo, dobře, a vy jste neměl strach? Jo. Jo, měl, no ovšem. Ale přesto jste se mu postavil do cesty, ačkoliv byl ozbrojený. Taky jste přece mohl utéct. Já nechtěl jsem, aby si syn myslel, že má otce zbabělce. Co? A kvůli tomu jste raději riskoval, že vás zastřelí? Tak jsem nepřemýšlel, já... Prostě jsem ho... Praštil, byl to reflex. Jo. No dobře, to je všechno. Jenom to vytisknu a pak to můžete podepsat. Zatím se posaďte vpředu. Dobře. V případě potřeby se vám ozveme. Jo, děkuju. Teda, kdybych ho tam na vlastní oči neviděl, řekl bych, že nás vodí za nos. Brzy se uzdrav, jo? Jedu domů, mám toho dost. No tak se měj. Zdravím. Sakra. Vrchní komisař Norden, má kolegyně Hansenová. Šéfe. Dostali jste ty dva? Bohužel jen jednoho, po tom druhém není ani stopy. A peníze? Taky ne, ale můžete nám toho druhého pachatele podrobně popsat? Měl taky černou motorkářskou kombinézu? Oba měli masky.
přes celý obličej. A po té ráně jsem na nějakou dobu ztratil vědomí. Mhm. Vás nenapadá nic? Mně? Mhm. Bylo to rychlý. Žádnej nic neřekl. Ale víš, co jsem říkal? Jo. Jeden z nich byla žena. Mhm. A jak to víte? Nevím, ta postava a ty pohyby. Co myslíš ty? No, je to možný. Ohlásím tě. Jo. A teď nám prosím přesně popište, jak k tomu přepadení došlo. Odbočili jsme na Solomon Heinevek, jako vždycky, a náhle tam ležela ta motorka. Přímo u ní řidič a kolem spousta krve. Byla to červená barva, to už kolegové zjistili. Řekl jsem, že ho nenechám vykrvácet a šel jsem tam. První pravidlo, zůstat v autě, zavolat hned policii. No tak, je to přece i moje vina. Má první chyba po 33 letech. A to těsně před důchodem. Takže v 7.30 odjíždí dodávka s penězi odtud z centrály Rheinprofitu v Harvesterhude. Na cestě do Wandsbeku odbočí tady na Solomon Heinevek. A tam dojde v 7.50 k přepadení. Na dobrým místě. Žádné domy, úzká ulice, dá se zablokovat. A dá se odtud snadno utéct. Pachatelé přemohou ochranku a utíkají z kořistí tudy parkem k Winterhude Drive, kde si pravděpodobně ještě předtím zaparkovali vozidla, na něž chtěli utéct motorky. Takže dobře zorganizovaný. Ano, a to může znamenat jen jedno, že totiž pravděpodobně museli celou trasu převozu dobře znát. Podle údajů přepravní firmy je trasa absolutně tajná. Každý den se mění a zaměstnanci se jí dovědí až ráno. To tedy znamená, že ji zná velmi málo lidí, hm? Bylo by to poprvé, když se na tom podílela ochranka. Prověřte ty členy ochranky, Baumana a Šéfra. Finanční problémy, podezřelé kontakty a jestli v poslední době měl některý z nich problémy se zákonem. Mm-hmm. A co je s tou zbraní? Podařilo se zjistit její původ? Bohužel ne. Takže to nám dál nepomůže. Musíme co nejrychleji zjistit identitu toho zadrženého pachatele. Něco nového z nemocnice u Lobe. Už by ho měli přivést ze sálu. Na LKA už jsme jeho fotku poslali, ale potřebují ještě něco. Vy dva se poptejte na místě činu. Třeba tam přece jen někdo něco viděl. Jo, poptám. Díky. Čau. Promiňte prosím, ale to musíte vidět. No, nejdřív jsem uviděl pistoli a prostě jsem věděl, že musím něco udělat. Naštěstí jsem v minulosti nějakou dobu dělal karate. O tom nám ale neřekl. Počkej do večerních zpráv, to už bude mít určitě černý pás. Jaká byla vaše motivace v tom nebezpečném okamžiku takto jednat? Víte, nedaleko je škola, můj syn tam taky chodí a tak jsem si říkal, že tahle situace by mohla znamenat pro děti nebezpečí. Kdo si myslí, že je? Batman? Na to jsem myslel ze všeho nejdřív. Děkujeme vám, jste odvážný člověk. Děkuju. Po uloupených penězích není dosud ani stopy. Každopádně nám tím zrovna neulehčuje práci. Teď už je na řadě můj kolega Jensen White. Je teď právě na Grossenhafengasse. A co vlastně dělá televize ve společenské místnosti? Dneska se přece hraje pohár. Ahoj, Jensi. Proč já se vůbec ptám? Takže odtud přišli pachatelé. A tamhle naproti stály ty motorky. Ta žena je rychlejší, naskočí a odjede. Asi si vůbec nevšimla, že její komplic dostal ránu. Ještě ani nevíme, jestli to vůbec byla žena. Jo, bohužel. Ale přece něco neviděl, jenom ten kluk. Jo. Parkovací hodiny. Co? Jsou nastavený na 8 hodin. V tu samou dobu utíkali pachatelé z místa činu a běželi právě tudy. Takže ten řidič mohl taky něco vidět. Správně. Petr 212 volá Petra 21. Ano, Franci? Vole, zjistil bys nám, prosím tě, majitele jednoho auta? Moment. No, povídej. Haha, DA 1136. Ano, rozumím. No, ale do konce služby to snad zvládneš, ne? Jo, já vím, trochu jsem se opozdil. Díky, vole, už je to vyřízené.
To se stává. Zaparkoval jste to auto tady vy dnes kolem 8? Ano. No a? A nevšiml jste si dvou osob v motorkářských kombinézách? Mám na práci důležitější věci, než koukat po lidech. Víte co? Propadla technická kontrola. K tomu překročení parkovací doby, to... No, tak dobře, počkejte. Jo, byli dva. A běželi tamhle tudy. Ta žena první. A ten muž se tady potom srazil s nějakým chlapem. Jste si jistý, že to byla žena? Ano. Nebyla to první ženská, kterou jsem v životě viděl. A můžete jí popsat? Ne. Tak moment, jo? Ještě zdaleka nejsme hotoví. Tady. Kromě toho máte ještě světé pneumatiky. Co myslíte, kolegyně? V tomhle stavu to auto absolutně nemůže na silnici. Ano, je to nebezpečné. Blond vlasy. Dlouhé. Podrobněji, prosím. Poslyšte, víc jsem opravdu neviděl, byli moc daleko. A já měl schůzku. A ona hned odjela na motorce. A ani chvilku jste neuvažoval, že byste informoval policii? No, to jsem měl tu schůzku zmeškat jen proto, že se dva pohádají. Neměla ta žena v ruce sportovní tašku? Ne, tu měl ten druhý. Jaký druhý? No ten, co pak ležel na zemi. Ahoj. Zdravím. Jasmíno. Ty jsi hrozný. Tady jsem našla ještě pár osobních věcí toho pacienta. Třeba ti to k něčemu bude. Mhm. Možná. Pokud v tom klubu fakt byl a holky si na něho vzpomenou. Pořád ještě nevíš, kdo to je? Jak mu je? Oh, ta operace dopadla dobře. S trochou štěstí nebude mít žádné trvalé následky. Ale ještě ho chvíli necháme v umělém komatu. Přitom ten Behrens nevypadá zrovna jako Kličko. O tom jsem s tebou chtěla mluvit. Nevěřím totiž tomu, že dostal ránu. Ahoj, Franci. Ahoj. Ukázalo se, že má aneurysma v mozku a já se domnívám, že to aneurysma díky vysokému tlaku při tom útěku prasklo. Co? Tak on nedostal ránu? To můžeme bezmála vyloučit. Nenašli jsme žádné pohmožděniny nebo nějaká vnější zranění. Paní doktorko? Už jdu. Čau. I ten, co byl běhat, potvrdil, že on držel tu tašku. A Behrens s ním byl několik minut sám. Vezmem si ho znovu do parády, toho hrdinu. Lukasi, páčku. Byl jsi hrozně statečný. Ve škole dneska mluvili všichni jenom o tobě. Jo? Až příliš moc se o tom mluví. Však to je bezva. Můžu jít ještě ke Kevinovi, má novou počítačovou hru. Jo, ale nezapomeň, že si musíš udělat úkoly. Ukáž ty věci, ti vezmu domů. Čau. Ahoj. Petr 21 volá Petra 21.1. 21.1 slyší. Můžete ověřit, jestli toho našeho podezřelého znají v klubu Girls Girls na náměstí Hanse Albertce? Našli se u něj reklamní sirky z toho klubu. To trvalo pěkně dlouho. To byl přijímací pohovor? No jasně. Od zítřka můžeš nastoupit. Jeden z taxikářů toho našeho muže na fotce poznal. Říkal, že ho jsem ještě s někým tak před týdnem dvěma vezl. Dobře, vzpomněl si taky, kdy odtud pak ty dva odvážel? Ne, to už si nepamatuje a taky si nebyl jistý. Odpovídá to totiž výpovědi barmanky. Toho našeho muže identifikovala a dokázala popsat i toho druhýho. Silnější postavy, třicátník, tmavý vlasy a měl jizvu nad pravým okem. Ten mladý z ochranky, šéfr. Co ty na to?
Halo! No? Vypadá to, že nejsme jediní, kdo vychází z toho, že Behrens má ty peníze. Když do každého mikrofonu a kamery vykládá, že toho pachatele osobně poslal k zemi. Vysílačku, ukáž. Petr 212 volá Petra 21. Ano, slyším. No, vole, tady Henning. Potřebujeme hochy z výjezdovky. Na Neuer Ferdemarkt 21. Ano, rozumím. Henningu? Krev. Tam. Co se stalo? Tati? Co tady děláte? A kde je táta? To zatím ještě přesně nevíme, ale velmi rychle to zjistíme. A kdy ty jsi ho viděl naposled? Po škole, než jsem šel ke Kevinovi. Nedělej si starosti. O všechno se postaráme. Nejlepší bude, když teď půjdeš s námi. Hm? Poslyš, jel jsi už někdy policejním autem? Ne. Vole, ještě Henning. Musíme vycházet z toho, že Behrens byl unesen. Rozumím, Petře 212. Tak tady si sedni. Chceš něco k pití? Mhm. Podívej, můžeš si kreslit. Já se hned vrátím. Mm-hmm. Ano, děkuju. Jedna sousedka viděla, jak Behrens nedobrovolně nastupoval do černého Forda Mustanga. Poznávací značky si bohužel nevšimla, ale říkala, že Behrens určitě krvácel z nosu. Aha. A byla s ním žena s dlouhými blond vlasy. Hmm, to bude ona. Ale kde by vzala jeho adresu? To interview dával před svým domem. A říkalo se tam, jak se jmenuje. Stačí se podívat do telefonního seznamu, ne? A jste si jistí, že Behrens tu tašku opravdu vzal? No a kdo jiný? Objevil se tam první a jinak v ničem nejede. Aspoň my o ničem nevíme. Měl dost času tu kořist bez problémů schovat a později se pro ně vrátit. A všechno to s tím hrdinstvím, no, byl asi docela vítaný zastírací manévr. Kdyby ty peníze byly v tom bytě, nemusela by ho ta žena unášet. Takže musí být někde jinde. To znamená, že ho buď ještě někam veze, nebo ho někde drží a nutí ho, aby řekl, kde ty peníze jsou. Hmm. Jakou roli v tom hraje ten muž z ochranky? Nemůže nám pomoct? Kai a Melanie ho právě vyslýchají. Jestli se tomu muži něco stane, pane šéfre, máte na krku spoluvinu. Já vůbec nevím, co ode mě chcete. Nesmysl. Všechno jsem vám přece řekl. Minimálně jednoho z těch pachatelů jste znal. Jednak jsme zjistili, že máte velké dluhy a byl jste s tím pachatelem v bordelu. To je lež. Ano, těch vašich lží mám až po krk. Ale můžete si svou situaci zlepšit, když nám pomůžete tu ženu na útěku najít. Znova. Já nemám s tím přepadením nic společného. My to ale vidíme úplně jinak. Dal jsem se s ním do řeči v hospodě, kam chodím. Rozuměli jsme si. Trochu jsme se opili a pak jsme jeli do toho klubu. Nechtěl jsem, ale on mě pozval. Jo. A pak vám udělal tu nabídku? Jen jsme kecali. Ale o vaší práci? Jak to bývá? Jestli mě to někdy nesvádí, ta hromada peněz a tak. Jasně, testoval si vás. Řekl jsem mu, že tohle to já nedělám. Ano, ale asi poznal, že váháte. Proč jste okamžitě nešel na policii? Myslel jsem, že žertuje. A to vám máme uvěřit. Nechtěl jsem, aby má žena zjistila, že jsem ji podvedl se štětkou. Upřímně, to je teď váš nejmenší problém. Všechno to do sebe zapadá. Ty dluhy, ta návštěva v tom bordelu. Přiznání mi nám i přesto pomohlo dál. A především informace o té ženě. Víš přece, že byl dnes ráno přepaden transport s penězi. Mm-hmm. Ta žena, která odjela na té motorce, je pravděpodobně jedním z pachatelů.
A myslíš si, že tvůj táta vzal tu jejich tašku s penězi? Vzal ty peníze? Lukasi, táta je asi ve velkém nebezpečí. Takže pokud víš, jestli tu tašku vzal a kde jsou ty peníze, tak mu možná můžeme pomoct. On o těch penězích nic neví, to já jsem vzal tu tašku. Ty? Nic. Zůstává u své verze. S tím přepadením nic nemá a tu ženu vůbec nezná. Musíme ty dva najít. Kdo ví, co s Berencem udělá? Určitě mu nevěří, že ty peníze nemá. Martine, pojď na chvilku, už víme, kdo má ty peníze. Ne. Neříkej mi, že ten chlapec. Tomu nevěřím. Co tě to, prosím tě, pro boha napadlo? Mrzí mě to. Ale víš ještě, kam si ty peníze schovala? Fajn, tak šup. Nebo snad chceš, aby je našel někdo před vámi? Odchod. Tak pojď, honem. Martine, Kai, něco mám. Ten náš muž v nemocnici se jmenuje Jan de Ruyter. Pochází z Holandska a už v Rotterdamu byl ve vězení za ozbrojené loupežné přepadení. A ukazuje něco na jeho tehdejší komplice? Bohužel neukazuje, ale státní zastupitelství už kontaktovalo prokuraturu v Rotterdamu. Pokud tam něco zjistí, tak nám zavolají. Poslyš, co dělá tady u nás? V Holandsku nejsou transporty, které se dají přepadnout? Kecko. Tudy jsem šel za tátou. Tady ležela ta taška. Táta si ji vůbec nevšiml. Tak jsem ji hodil sem do toho přívěsu. Aha. A o velké přestávce jsem se vrátil a schoval jsem ji. Tam. Nedělal jsem to kvůli sobě. Kvůli tátovi. Protože už nemá práci a ani peníze. A všichni říkají, že je k ničemu. I máma. Ale dneska všem ukázal, že to vůbec není pravda. No jo. To nic, Lukasi. Bude to dobrý. Ano, spolehněte se. Heninka, Franci tu ještě nejsou. Ne, ale tu tašku s penězi mají a už jsou na cestě. Martine, psáno z SP? Dobře. Fajn, děkuju, naschle. Takže de Ruytera ve vězení často navštěvovala jedna žena. Christiane Špechtová, hlášená v Hamburku, Zeilerstraße 5. No tak doufejme, že bude někdo doma. Policie! Policie! Nic. Dobrý. Hlídat. Petr 21.1 pro všechny. Hledaná osoba se nenachází ve svém bytě. Myslím, že s Berencem tu nebyla. Bylo by to nápadný kvůli sousedům. Podívej. To může být trasa té dodávky s penězi. Vypadá to i na další trasy. Tady, že? No, možná jsou to ty starý a prostě jen čekali, až bude nějaká vhodná k přepadení. Zavoláme do té firmy. Mohlo by to být důkaz, že celou tu akci plánovali tady. Máte něco? Ne, nic. Taky nic. Tady je nějaký účet. Za mobil, ale na předplacenou kartu. Petr 21.1 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Potřebuju lokalizaci mobilu na předplacenou kartu. Není vyloučeno, že patří hledané osobě. Číslo je 01522-233-4070. Dobře.
Hotovo. Tak, mluvila jsem s tou firmou. Ty označené ulice jsou opravdu trasy transportu v posledních dnech. Takže šéfr je hezky průběžně informoval. A taky si museli být jistí, že ten z ochranky v tom pojede s nimi a nevykašle se na ně. Pravděpodobně mu slíbili dostatečné množství peněz. Co ten chlapec? No jo. Má samozřejmě strach o tátu a dává si vinu za ten jeho únos. To se mu ani nedívím. Ano, děkuju. Takže hodinu před tím přepadením se z toho mobilu na kartu volalo na mobil s tarifem. A hádejte, komu ten mobil patří? Šéfrovi. Pozor. Něco novýho? No ovšem, peníze se našly. Chvála bohu, to jsem rád. Ne, vy vůbec nejste rád. Vyzradil jste dnes ráno trasu transportu pachatelům. Byl jste s nimi domluvený. Máme proto spoustu důkazů nalezených v jejich bytě. De Ruyter vás přemluvil, že? Ano, v hospodě. Aha. Nejdřív jsem na to nechtěl přistoupit, ale vozím každý den 100 tisíce, jako by se nemetlo víc než 30 let. A co z toho budu mít, až skončím? Mizernou penzi. Pane Baumane. Ze které nemůžu vyjít. Ta žena unesla jednoho muže. Je ve velkém nebezpečí. Kde by s ním mohla být? Nemám nejmenší tušení. Tak přemýšlejte, člověče. Já o ní vůbec nic nevím. Nějaké místo, kde by se mohla schovat? Jednou jsme se sešli v jednom starým železničním vagónu. Kde přesně? V přístavu za skladištěm 51. 21-2 volá Petra 21. Slyším. Vole skladiště 51, předej to dál ostatním. Ano, rozumím. Petr 21-2 je na místě. Rozhlížíme se pohledané osoby. Rozumím, Petře 21-2, udržíte spojení. Běda, jestli mi lžeš a ty peníze tam nebudou, pak si promluvím s tvým synem, jasný? Nastup. No. Dál budeš řídit. Tam je. Sakra, tak jeď. Dělej. Zařaď. Teď přidej plyn, zatraceně, no tak. A jeď. Ta musela zrovna teď odjíždět. Hledaná osoba prchá s rukojmím směrem ke kontejnerovému přístavu v černé Fordu Mustang. Fastback. Ty idiote, musíš přeřadit. Já se v tom nevyznám, mám automatiku. To jasně, teď přeřaď. Jeď, rychleji. Petr 21-1 je taky na místě a přidáváme se. Jeď! Rychleji! Teď doprava. Jeď doprava, jinak ti ustřelím palici. Jo! Tam dozadu, doleva, kolem těch nákladňáků. Jeď! Klidně mohlo stát, Kerl. Stát! Stůjte! Stát! Hej, dál už jedině plavat. Otočit se, ukázat ruce. Nohy od sebe. Máte zbraň? Chtěl jsem jenom, aby si můj syn nemyslel, že jsem k ničemu a navíc slaboch. Aby na mě byl pyšnej a najednou z toho byla aféra, velkej hrdina, ale... Oh, chtěl jsem, aby můj syn ve mně jednou viděl hrdinu. Aspoň jeden den. Na to prudký zabrzdění? Jo. Dobrý. Nevěděl jsem, co jinýho udělat. Tak. Tak nakonec přece jen budete hrdina.
Jdeme. Hej. Pozor. Budu teď muset přecout? Ne. Tentokrát přibouříme oko. Protože si nám sám od sebe řekl pravdu. Už jsou tady. Tati! Ahoj. No? Mrzí mě to. Mě to taky mrzí. Udělali jsme dneska oba pěknou hloupost. Hm? Ty? No víš, já jsem toho muže vůbec... Lhal jsem ti, Lukasi. Ale měl byste mu říct i to, co jste udělal před chvílí. Nebýt tvého táty, tak jsme tu ženu totiž nechytili. Fakt? Jo. Děkuju. Jasně. Můžeme jít? Ano, zatím ano, díky. Děkuju. Naschle. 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 Ahoj. Překvapení. Ahoj. Ahoj. Dres HSV, to není možný. Ty, co mám dělat? Je to přesně tak, jak to má být. Navždy jsem tě... Počkej, zlatičko, mám pro tebe něco daleko hezčího. Máma jenom zapomněla. Co to je? Emo, bude fandit San Pauli. Myslíš? No to je snad jasný, ne? Díky. Podívej. Nepodívej. Ne? Já myslím, že budeš fandit Bayernu, že jo? To už radši Eintrachtu Zegeberg, ha? Milá Franci. Co pak to je? Super. Omlouvám se. No, jak bylo? No jo, nejdřív jsem špatně zalepil plínku a sotva jsem malou umyl, rozházela kaši po celém bytě, ale jinak jsme si spolu prima rozuměli, že? To je fajn. Ano. Je to máma? A co ty? Přepadení, rukojmí a pronásledování. Nic zvláštního. České znění připravili překlad a dialogy Rostislav Lanzmann, zvuk Patrik Zelenský, produkce Anna Friedmanová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéfproducent Jaroslav Richter, režie Jiří Kubík. Ve studiu Brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2010.